Jako každá máma musím i já ráno zařídit spoustu věcí. A to jak doma, tak i v práci. Někdy celkem jednoduchých, jindy o něco složitějších. Dost často mi ani nezbyde čas na snídani. Jsem ale připravená na všechno. Čeká vás už od samotného rána náročný den? Připravte se na něj s Milky Way Minute. Chutnou sušenkou, nyní navíc obohacenou o vlákninu, kalcium a vitamíny. Skoro na všechno. Milky Way Minute. Začněte den s chutí.